dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer. Děkuji učivě. Dobrý večer, děkuji učivě. Děkuji učivě, dobrý večer. Já jsem teďko minulých 14 dní měl dost práce, ale během toho jsem stihnul sledovat, že se o mě dostala informace, že mám nějakou mladou milenku, že jsem skoro na vyhození z domu, že jsme se úplně s Ivankou vlastně rozvrátili. Teda já jsem to rozvrátil předtím. Zase vycházely články, že máme oddělený ložnice a tak dále. A my to vždycky tak jako s pobavením čteme, co o nás všechno vědí, z čehož je vidět, že o nás nevědí vůbec nic. A že lžou, jako když tisknou, ale já jsem si poprvé řekl, to je zajímavý, v dnešní době lžou zase, jak když tiskne denně. A v dnešní době, kdy je všechno tak sledovaný z hlediska korektnosti, genderová vyváženost, žena jako sexuální objekt, mýtů, kdy zneužívají některý mocný, bohatý, slavný toho, že dostanou někoho k filmu a s ním spát. A co je tohleto, když jaksi bulvár nebo bulvár, on to každý bulvár nedělá, takovej úplnej podlej bulvár, si vymýšlí o někom, kde je veřejně známý, tak co to je to me, nebo jak to nazvat, jak je to z hlediska korektnosti, kde jsou ty dámy, co bojují za ty rovný práva žena, genderovou vyváženost, protože moje žena je urážena, protože oni píšou lži. A proč píšou ty lži? No, protože jsou líní. Oni nic nezjišťujou, nevědí, tak sedějí doma a vymýšlejí si zprávy. Já jsem se o tom samozřejmě dozvěděl jenom díky tomu, že několik chlapů mě gratulovalo k té milence. A měl jsem v sobě určitý pocit hořkosti, že to není pravda, ale pak jsem si řekl, ne, z hlediska korektnosti, bulvár bude muset být zrušený, když lže.